Tak, a jelikož vím, ještě jednou říkám, že tady přijde karcena trošku další, tak já si jdu pro pití. Takže přečteme si dopis a hned jsme zpět. Ale hra samozřejmě pokračuje. We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us. We'll be taken to one of the emergency shelters. It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here. I would tell you that I forgive you. For everything. For now, all we can do is pray that you're alive. And if you are, I know you'll come back here. We'll try to stay in Haventon, but we'll go wherever it's safe. With Mary, I can't take any risks. We love you. Not a moment goes by that we're not thinking about you. Try to find us. We'll be waiting for you. Julia Mary, May 23rd. Mimochodem, 23. května se narodila moje máti. May 23rd. That's almost a year ago. Ale rozhodně ne před rokem. I'm so sorry that you've had to go through all this without me. No, smůla. Earthquakes, dust storms, then what came next? The food shortages, hunger, thirst. Žízeň. Hlad. Žízeň. Where could you be now? This year was so long already. While I walked back, I was thinking, I was just hoping to find you standing here. How could I? Oh, shit! Nevím, co se dí. Rychle to vypnu. No nic, jdeme prýt ze snu. Žilí, když já to říkám francouzsky, no, takže to by měla být Julie a Mary. Jo, tohle je taky docela zajímavý příběh. Vím, že jsem to stříhnul v tu chvíli, co skočilo to zemětřesení, těch 20 minut, ale to demo ještě chvilku pokračovalo. A tím, že najdete tady někoho, jo. Ta holčička je tam, jak můžete vidět, jo. No, někdo je tam. Jenže já jsem to slyšel, a když si to tak vezmete, jak to slyšel tady, jak já jsem si myslel, že tady někdo zasypaný, jak se tady furt chodil jako kretén. Pak jsem si teprve všiml. Takže rychle za ní běžíme. Mary. No. A tohle by měla být vaše dcera. Mary. A hop. Přelez toho. Drop. Mary, stůj! Mary, wait! Je, hele, tohle bylo o mnoho delší, teda o mnoho kratší v té zdarma hratelné verzi. Tam jsem ji našel hned ze začátku, zatímco tady za ní běžím docela dlouho, tak tady už to teda neznám, uznávám. Nebo přiznávám se, tady už to neznám. Prdele, kam šla ta holka? Dovnitř? Water, no, děkuju, no. It's daddy. Tu je táta! Právě se tím malem zabil. A ty před ním stále utíkáš, WTF? Jo, tudy šla, takže musela tudy. Nasrad na map updated. Já honím, já běžím za svojí dcerou. Hra nějací typci. Oh. Ale to je ona. To teda ne, frajeři. Jo, dobře. Tak jo, pojďte frajeři, pojď ty frajere se zbraní, no, přesně tak. Já nic nemám v ruce. Surprise, motherfucker!
Aha. Cože? On je prostě úplně na suveréna udělal kkk. Ale já nemám žádný náboj, nebo jsem zvedl nějaký náboj. Jako si takhle pro mě na suveréna přišel, jako dobrý, no. What the fuck? 95%, prosím 100. Děkuji. Huch. Haló? Haló? Jestli se mi to seklo, tak já se naseru. Se naseru a zařvu OMG. Tak já mám takový strach, že se to fakt seklo. No, tak to je skvělý, poprvé v životě se mi sekl Xbox, to je zajímavý pocit. Start nefunguje, back nefunguje. Triggery, bumpery taky ne. Krom toho, že je trošku zasraný už. D-pad taky nic. Sticky nic, A, B, X, Y taky nic. Velký velký zelený tlačítko taky nic nedělá. No, tak to je hezký, no. No nic, no, tak to bylo hezký a hned jsem zpět.